Jilm Vas je starý listnatý strom s širokou korunou, který roste zejména v lužních a vlhkých lesích. Červený nebo tis obecný je dvoudomá stále zelená jehličnatá dřevina čeledi tisovitých. Je stínomilná, velmi pomalu rostoucí, vyskytuje se ve formě keře či relativně nízkého stromu. Borovice lesní je jehličnatý strom s mohutným, hluboko jdoucím hlavním kořenem, široce rozevřenou až plochou korunou. Může dorůst výšky až 40 metrů. Dožívá se stáří 300 až 350 let. Černý je listnatý opadavý strom z čeledi vibovité, dorůstá výšky až kolem 30 metrů, dožívá se až několika století. Borovice černá je statný jelečnatý strom s původním areálem výskytu jižní Evropy a středomoří, jižních polohách Alp, Malé Asii a severní Africe.